Kropaligéry ještě za startovními boxy. V tomto okamžiku byl předposlední sedmý dostih dnešního programu cena nadačního fondu Jockey klubu České republiky handicap čtvrté kategorie na 1400 metrů odstartován. Do čela dostihu jde po startu Rebel Darnu, sledovaná Lavidou a znějšku Mikropem Alighieri. Čtvrtá začíná dostih Rolla Liza, pátý na bariéře pak Dodibat, dále znějšku Vintana v předních koních, za středem pole pak následují Nachtfarmer, za ním Never Know, také Born to Race, Saigon Icon na konci pole. Kompaktní sestava míří nakonec protilehlé roviny stále za vedení Rebel Darnu, ale teď už se tam posouvá druhou stopou Vintana s amatérkou Sabinou Mokrošovou. Vintana teď před Rebel Darnu na začátku oblouku do cílové roviny, na třetí pozici pak následuje o dvě délky zpátky Mikrop Alighieri. Čtvrtá je Nargota, na páté pozici za Nargotou je tam pak Lavida. Šestý Never Know, dále v zadní části pole následují Dodibat, za Dodibadem je tam potom Saigon Icon, Born to Race a Nachtfarmer. Koně ve finiši, posledních 400 metrů do cíle, v čele dostihu od startu Rebel Darnu, ale teď Vintana sní hlava, na třetí pozici se snaží přiblížit Mikrop Alighieri, na čtvrté příčce je tam zatím Lavida, posledních 200 metrů do cíle, stále Rebel Darnu pro bariéry na špici, Vintana a Mikrop Alighieri nejblíže. Lavida to zkouší zvnějšku, teď je to Vintana, ale i Mikrop Alighieri, nicméně stále vede Rebel Darnu. Kdo to nakonec bude? No možná Mikrop Alighieri před Rebel Darnu, ale opět budeme čekat na cílfoto. Třetí v cíli byla Vintana, čtvrtá zřejmě Lavida a pátá Saigon Icon, tam už by to mělo být jasnější. Viděli jsme sedmý dostih dnešního dne cenu nadačního fondu Jockey klubu České republiky. Opět budeme čekat na cílovou fotografii, a to mezi koněmi číslo 11 Mikrop Alighieri a 3 Rebel Darnu, kteří skončili na prvních dvou místech ve velmi těsném doběhu.